křižovat se furt. Z toho nervní. To je tamhle? Netruším. To je místní. Vy budete asi hodně paranoidní teď, co? Běžel, veď. To je to místní. To je místní bez řidiče. Klasik. Dneska objednají, tu stálo asi 30 autoklad. Čiže na dodávka nenápadný. On tam radši běžel pěšky, protože jsme ho tam nechtěli vzít. Jo, to jste kamarádi dobrý. To víte, blbě nás platí, tak to musíme vracet, že jo? Back deal. Pičo. Pičo, to jsi ty? Ano. Jo, to jsem já. Jak víc ale dávaj kurva do toho, do té totálky vyjebané, pičo. Vy máte co terminátora s sebou? Jak se říká, už zbade. Pičo, kamaráde. Mejdy, jestli nepoznáš tu do piče. Já vás neznám. Pičo, pojď. Já vás neznám, já nemám ani kala. Pičo, Badr ma poznal, tak pojď ty kokot. Vole... Puste ho. Okamžitě ho puste. Pičo, já jsem rodina s ním, hej, to je můj brat. Dobrý den. Dokud pan McDill řekne, tak nikam Mejdil. Nepojede. Deal. Mejdil, jestli mě nepoznáváš. Jsi úplně tupej kreten, zastupoval jsi mě do píče a dostal jsi zase do případu. Takže nastup do zase dodávky a jsme tady od Padrina, takže tak dělej, vole. Jo, vás si pamatuju, vás jsem zastupoval, no, tak, ale... Pičo, za nastup si kurva. A vůbec nevím, o co jde tady tohleto. Dobrá, tak zůstaňte, postavte se tamhle k vozidlu. Všamaj, díka noha. Ale po... venku, že? No. Nástup, pičo. Já jsem úplně zmatený, ty vole. Prostě nástup, ty kokot. Prostě ne, já nejsem nějaká vesnická štětka, abych okay, vám... Okej, jestli chceš do problému, tak jdem do piče, jeho problém, jeho problém, vole. Jeho problém. Počkej. Jeho problém. Kde je? Tady. Zkusíme druhé kolo. Počkej. Keď si posraná kurva, že tě někdo statuje, tak piče nástup do této dávky a budeš cajk, jo? No to já vám děkuju moc za pomoc, milý pane, ale takhle jsem si to úplně nepředstavoval. To je jedno, kurva, prostě nastupíš tu tyto dávky a bude to všechno cajk, super. Jo, dohodli jsme se, kurva. Hele, zeptejte se asi toho vašeho padre, nebo kdo to je, pořádně, jo? Jeden do piče, kokot je, má problém. Čo? Nebudem to rozprávět už tu jíka, pičo, tak kurva, prosím. Ježišmarja. Takhle bych to asi neviděl, si myslím. Ser na něj už, on je tupej, ser na něj. Berte to jako první výzvu a vás prosím, abyste opustil prostor. Prostě ser na něj. Svičo, teď jestli policaj, abyste se mnou rozprával. No to je to, je to moje ochranka, musíte tak, hele. Ser na něj, už vás ochranku. Koko, ještě se to děje? Vyzývám vás tedy po druhý, abyste opustil prostor. Pičo, asi policaj, abyste se mnou rozprával, kurva. Dobrý, vydu, Lekko, pojď to zase. Hele, hele, klídek, pánové, jo, jsme před policejní stanicí, takže tady prostě... Jeho problém, jeho problém, ser na něj už. Já myslím, že tady došlo k nějakému omylu. Už na něj ser už. Dement za strany. Zavolá si ho pomoc piču a pak ani nepřijde, vole. Ser na něj, jeď, jeď uku, vole. Jeď to je za kripli, co nám děj mluvit normálně. Pohodě. Se vždycky musí vybíjet svoji agresivitu. Magdala, kurva, co děláš? Můžeš mi vysvětlit, co děláte vy? Já jsem ti napsal. Ještě to s ním on neopadl. Prostě neskoč do toho skurvenýho. Spíčený Jovanu a sebr se vole, to je všechno, co bude. Já před svojí sekuritkou nebudu skákat do nějakého černého vanu. Ty máš najednou skurvenou sekuritku. Mám sekuritku a proto jsem ptal, abyste nás dohlíželi. No, tak víš to... Abyste sledovali to Grupe SX auto. Víte, co je to Grupe SX? To je sekuritka. Jaký porno. Já jsem se chtěl nechat odvízt domů, tam se převlíce až potom naskočit k vám do vanu. Dobrý, tak poslouchej, co udělejte. Přetují Grupe SX, vole, nebo jak máš rád německy, tady je hovna, pošli je, ať jedu napřed k tvému baráku. Naskoč pak do toho vanu a odjeď. A co když jste vy, tím černým vanem sledovali prostě tu sekuritku, tak jak jsem chtěl? Tak mi dej chvilku, dobrý, okej,
tě po tvým vole, já tě po tvým vole, skurvenej grupe sex. Ať najdu na křižovatku, já si uvidím, tak prostě pojedem. No. Jo, tak jo, tak jo, tak jo. Dobrý, tak jo, zatím, čau. Zatím. Já vidím tady showmana. Ježiši Kriste. Ty vole. Kam jdeš? Hele, počkat, pane s... Pane sekuriťák. Máte pana Kurtise ve službě? Proč? No, protože ho potřebuju. Co po něm potřebujete? Jan čo, Toníčo! Dobrý, a. Tak jo. Je, dobrý den. Se. Chtěl s náma zkusku a pak se... To je Jamelová přítelkyně, Toníša. Pěkný den, den přeju, Toníšo. Dobrý den. Pod recyklejším vrkoviště. Vás si tak domů nebo Pane Magdile, co to bylo za lidi? Já nevím vůbec, já nevím, jako tohle jedno, jedno jsem poznal, to jsem zastupoval v CPZC. Ale ti ostatní teda nevím, a nevím proč přijeli. Proč vás tady chtěli táhnout teď, pane Magdile, já se u vás bojím, ale vy jste to pletený nějaký brindě zase veliký. Ne, řekli, že vás chtějí bránit před únosem a pak vás chtějí uníst, tak já jsem z toho zmatený teď. Já nevím, oni asi... Asi si mě s někým spletli. Okay. Jo, je to možný, mluvili na vás, jako by vás neznali, no. No. Ty vole. Stačí jenom napsat, že stále nemohu. Kurva, to jsou nervy dneska, já mám pocit, kdyby mě chtěl celý posraný svět, ty vado. Základ je komunikace. Jsem takhle blízko si dát zase oxykodon, ty. No, v 10, ale psal jste v 8, v 2 hodiny, chápete. Jo, nebudu fetovat, když fetuju, tak si dělou. To je na úzkost, to mám od psychologa, je to proti závislosti a i proti... A je proti... Takže na závislost si pěstujete další závislost na něčem, no, ne? No, na tom není zase taková závislost. Varecký, už za 5 měsíců, tady zpět. No. Cože? Je, dobrý den, Taníšo. To Taníša se vrátí. Taníša se vrací. Jo, ona tady chodí tak jako dokola, no. Já myslím, že jde za Jamalem, ale ona si tady jen tak cestuje. A si zkazuje ten zadek. Jamal mi říkal, že ho chce zubnout. Jako Jamal, že ho chce zubnout, nebo že Taníša ho chce zubnout? Jo, ten zadek, že chce víc chodit. Tak jenom někam na výlet, nebo něco? Na zmrzku. Jete někam na výlet, jo, já si se zabarikádu doma. A víte co, můžete mi dát pěstí? Já řeknu, že jste mi dal pěstí a zavřu vás do CPZ-ky a tam budete v pohodě, ne? No, tak to si můžu sednout tady na čekárnu před recepci a budu na tom podobně, akorát nebudou se tam na mě dívat kriminálníci. Nusně. Pareckým za 5 měsíců tady zpět. No, tak si můžete zamknout v kanceláři. Kanceláři, jo. No, podle mě byste si to jako měl vyřešit, jinak tohle asi nepřestane. A co se děje, padl McDonald's, no? Já bych si to rád vyřešil. Já nevím, pravděpodobně jsme natočili reportáž, která se nelíbila někomu. No a ta dodávka tady? Vzhledem k tomu, že jsme natočili jenom jednu. No tak natočili jsme jich víc. No jako jenom jednu, která by měla někoho urážet. Jako pochybuju, že kdyby jsme natočili reklamu na Benis a přijelo by nasraný, já nevím, Customs, že nemají takovou hezkou reklamu jako Benis. Co když po mně jde nějaká vláda kvůli tomu, že jsem natočil toho ducha? No? Že by se to snažili ututlat. Jo, to zní jako přesně to, co by se stalo. To je nejpravděpodobnější, Hinku. Jsem rád, vole, že mým klukům dopřáváš koukat já se na skurvenej grupe sex, takové, ale nejde o tom, skurvenej teda život, nebo o co to kurva, že tam se popřenej skurvená buzna. Počkat, babi, a ono už si mi dala ty koblihy před dveře? Jo, no, vole, koblihy jsou pěkně ready, vole. Já je vůbec nevidím. Koblihy jsou, vole, na střeše, poblíž nadzemního parkoviště. Na střeše, jako... Když jdeš k tomu obchodu s oblečením, tak je tam nad zemí. A oni na mě vidějí, jo? Takže když teďka nasednu do auta a pojedem, tak oni vyjedou za náma. No tak jim to řeknu, ať jedou pomalu za váma, jasný, že jo?
No jenže my nepojedem pomalu, my pojedem trošičku rychlejc, tak nevím, jak oni dokážou sjet z parkoviště a být za náma hnedka. Tak když mi řekneš, že už teď jedeš, štípneš to, nasedneš do auta, tak já řeknu, ať tě sledujou. Je proti důvodu, na co je to tyčka. Dobře. Dobře, jedu a řekni jim, že jedu k postalu 8217. 8217, ok, dobrý, 8217, dobrý, štípně. Dobře. Foj. No nic, babička mi nechala pečivo před dveřma, takže asi bych měl jet, než mi to vychladne. Chcete hodit domů? Jo, bylo by to skvělé, pane. Tak já pojedu vlastně, Henku, to je dobrý, asi nemusíte jet se mnou. Já bydlím s ním, víte? Henku, ty nebydlíš se mnou. Ale pak zavezu. Vůbec se nesnesem přes tu šestůvku. Můžu GPS, prosím. Jo. Aha, nějaký auto vyjel za náma hnedka. Taková dodávka, to je ta černá dodávka, co tam po vás chtěla, abyste nastoupil. Připoutejte se. Henku, kam jsi to dál? Za mě domů! Jede za váma ta černá dodávka. Ale... Rozumím, vidím ji. Ale nejdřív jedem ke mně domů. Ne, já to mám blíž. Já se poseru. Šoba, dobrý tričky, já tady nebedle. A tu černou dodávku můžete ignorovat, to je můj klient, ten asi není od těch, co si myslím. Ti možná prostě jenom chtějí nějakým způsobem mě pomoct, nevím. Rozumím. Já si to pak s nima vyřídím, jenom jsem to nechtěl řešit před stanicí. V pořádku. To nečekali, že je pustím asi, co? Že ty... Takže si vás kontrolujou, jo? Nebo jak to mám chápat? Já nevím, jenom vím, že byli s mýma službama spokojení, tak na mě nasraní asi nemůžou být a vím, že nejsou od Vanily. Chápu, dobrá. Ježiš, ten místní, tyvo. No a nechcete přespat u mě, pane McDonald, jestli se cítíte ohrožený? Ne, to je dobrý. To je dobrý, já... Potřebuji být sám se... Tam jde s panem Nickem Blackem, to je moc hodný pán. On by na vás nenechal, nedal ani dopustit. Jo, to je mi jasný, no. To je pořadatel tenisových turnajů. No právě, nejhodnější pán. Děkuji vám. Ježišmarja, dávej bacha. Mějte se hezky, panenky. Krá, ty dveře bok zavřít, sakra. Je hrozný s ním. No, on je zlatý. Kam to bude? 8217. Si prostě neřekl plus minus pravdu, protože to je takový divný, ty vole, prostě... Vypadá, že mě to spojuje s nima mnohem víc, když prostě přijede černá dodávka a do ní nastoupí, jakože jeho čusborci. Prostě děkuji za 30. A mě moje sekuritka by mě nenechala jen tak někam vlíst.
si ten Hank to musí tak trolit, ty vole, on místo toho, aby ho pak odvezl, aby tam pak nečekal před tím mým barákem. Dominiku, děkuji za 5 měsíců, tady zpět. To furt houká nějak, čověče. To se vám zdá. Aha. Mind spolu je zdec. The fuck. My jsme se vlastně pořádně nebavili od té doby, jak jste mi poslal tu SMSku, kde jste mi označil za Magdylinu. Co prosím? No. Já vás. No, vy jste si myslel, že píšete někomu jinému o mně a přitom jste to napsal mně. What the f... No. To, jo. No. Nekouknu se vlastně ve starou kláda. Ne, a ty telefony jsou nám vymrdaný teď, no, musím počkat na nějakou aktualizaci toho Androidu, nebo nevím. No, už aby to bylo. To teda. Magdylina ne, já jsem říkal akorát, že jste Magdildo, to mě přišlo vtipnější. Jo, já si to pamatuju jako Magdylinu. Fakt. To se omlouvám. Počkat, tohle, proč jsme před Vízlem? Já nevím, vy jste řekl postálkou tady. Jo, a ještě jsem vám to označil. Jo. Dobrý, tak chyba na mojí straně. V pořádku. Aha. Furt brečí to auto. Je strašný. Kdo to jede za náma? Neznáte nějak blíž třeba pana Forda, co má v rakoviště v Sandy? Ford v rakoviště, nic mi to neříká, pane. Škoda. Okej. Okay. Tak jo, vám teda děkuju, tady je můj krásný zámožný zámek. Určitě. Platí Kravčenko, ne? Tak to je dobrý. Tohle zrovna ne. Tak jo, děkuju a mějte se hezky. Jo, vy taky, dobrou noc, já si zavřu akorát na druhý dveře ještě. Jasně, dobrou noc, naschle. Jinak ten Keenis dostal ban, protože měl pistoli před... Protože měl pistoli před barákem. Já před policejní stanicí, no. Já všichni klidní nepíčo, to auto je retardovaný moc, no, kind of. Protože dostal ban. Kýnis, ne pínis, Grigory. Prdele. Já nemám vousy, true. Mě to nebere, oni se na mě vymrdali.
chceš nechat být itemy, které nepotřebuješ. Abych ještě spíš měl vyhodit, no. Co je tohle? Faktura. Jo. Co je tohle za fakturu? To jsou furt ty customs? A jo, to je tohleto. Počkej, jsem platil tolik. Kurva. Začíná ta lepší část večera. No jo, doufám, že... Doufám, že Harry logne tu mou Barbie. Nejsou dalsí ti tam nějaký světlo asi z auta. To mi neříkej. Už jí lognul, no, takže nakonec si fakt na kulky, no, nejsem. Se všechno to vypadá, že jsem, ale nejsem. Nazar. Dělej nás vstup do píče, tady tebe čekám jak idiot. No jo, to prdele. Do hubu, vole. No sorry, ty vole, ale tak jako vy přijete před policejní stanicí, před mojí sekuritku. Nic jiného si neřekl, řekl si, že máme vyzvednout, to je všechno, vole, jo? Napsal jsem šéfovi, padremu, že máte sledovat to auto. A ne, že mě tam máte vyzvednout před stanicí, ty vado. McDell už máme. Už ho máme tady v dodávce, jdeme pro Barbieho. Kurva, to je den. A mě si zabalo grupáč, ty vole, myslím, že si to napadlo do prdele. Ježišmel, grupe ZX je standardní sekurítka výzlu, já jako jsem mi tam měl už předtím. A vždycky je lepší dvě auto se sekuritkou než jedna, ne? Myslím, že v tuhle chvíli, vole, jsi tady neměl dvě auta, ty idioté, protože jsi zavolal zase na grupáč, vole. No zavolal jsem grupe ZX. Jo, v těch bych seděl a vy jste to druhý, který by na nás dohlíželo a kdyby se něco posral, tak byste vylezli a ty bastardy rozstříleli. Tady jsem měl plánu dohlížet, píčo, tak tady hned zase na grupáči měli plánu tady kličko, tak zase tady idioti jak nějaká liška. Jo, takže to je nějaký, vole, dvou aut mi neříkej, vole. Jo? Myslím si, že vás jenom pronásledujeme a chceme tě sebrat. No tak proto, jako kdybyste nevystupovali z toho auta, tak oni by si nemysleli, že nás pronásledujete. Teďka když už vás předtím viděli, tak jak tam... Najděl tu žubu nebo mě... ti prostřelujem hlavu, ano? Dobře, fajn, v pohodě, v klidu. Jak říkejte mi Kene, jo? Mám přezdívku v klubíku. Trpíš za McDill i tu frakci od Legina, jo. Kde je ten Barbie tady už není. Není tady, jako jsme tady na tom debilním postelu. Osm nula pět čtyři. Ty aspoň víte, jaký má život PPLko. Nevyzvedl ho někdo? Jo, že vyzvedl ho. Jeden dosad.
Medo... Píče, já si furt mám pocit, mačka to má, ty tak. Medo, můžu si vysvětlit, co jsi vysvětlil s nějakým PPM, vole? No, tak jezdíte v dodávce, vyzvedáváte věci, pak je doručíte jinam. Mi to zní jako PPLko. Takže ty se charakterizuješ jako věc? No tak jako všechno může být věc. Pravda, Barbie rád mrdá věci, ale to je pravda. Jo, chápu to. Už rozumím. Aha. To je šuká s Barbie, jo? Ne, jen on chce, aby si to lidi o nás mysleli. Jinakým způsobem... Máme rozjít do klubovny nebo ne? Okej. Okay. Prosím tě, jak jsi říkal, vole, Nikake, vole, nebo Bukake? To mluvíš nejde na mě? Jo. No mluvím na tebe. Nikake nebo Bukake? O čem to mluvíš? No ty vězdice. Jak jsi... ze slova Ken udělal Bukake nebo Nikake. Já myslím, že jsi řekl nějaký Nikeno, vole. Ne, Ken, Barbie a Ken, ne? Jo, jasně, chápu. Co mi vůbec mluvil s ní, že on to, co odešla z toho rande? Ne, protože... protože jsme... pochybuju, že ona jako nebyla online celou tu dobu. Jako víte, jak poznáte, že Darcy je online, že přijde do chatu a pozdraví vždycky. Jdeme taky k tomu letisku. Ben. Není pravda, no tak včera byla online, ale nebyl jsem online já. No jakoby zatím nepřijde, že by jim Dildož byl nějak užitečný. Kámo, doslova včera jsem jim dal info o tom, že, nebo předevčíně jsem jim dal info o tom, že kde převážejí $500,000. Já si myslím, že jsem užitečný až dost. Tady to, co řídí, tak jsem, no nevysekal jsem z vězení, ale zkrátil jsem dobu, kdy ho tam vyspovídali. Já už vím, kde jsem tu dodávku viděl. Kde jsi viděl, vole? Já jsem byl v servisu, když ji ten váš prezident tam zrovna nechal tunit. Jsem u klubovny, jdeme tam. Bude John na ní naštvaný, nebo bude smutný, nebo jak to chceš šerpit. On je na ní naštvaný, no. Vidím tam tu dávku. Ale co ti tam furt jsou, vole? Co ti? Uklidni se. Co tam dělají cajti? Uklidni se, mám trošku potíže, vole. Oni mám potíže, jaký čuráci si dovolujou. Co takhle zase tam na tu prašnou cestu, to vypadá trochu jak parkoviště zasnout. Jak to vypadá, máme tam vyjet na fera nebo na? Hej!
Tak jak kurva, můžeme tam vjet nebo ne? Ok, jedeme tam. Ten pták má koule. Já nevím, vole, cítím se jak skurvenej čňák, který je, vole, v tom ostrůvku nad tvým. Prdel, co se do prdele je, vole. A kurva, už mi bylo vedro, ty vole. Ty vole, už jen odejdám, že naložený v té dodávce, jo, no. Můžu nastrčit, můžeš jít tam. Já hele, můžu do klubíku? No jo, pojď tam vkročit a rozstřelím tě. Prtele. Tak zase v klubíku, no. Uvidíme, no, jestli budu dlouho čekat, že to takto pro dnešek zase zabalem. Kurva, něco bych snědl. Počkat, říkal, že máš jít na střechu. Zarec, zarec. Koukám, že se nám na mořníku dostáváš do velkých problémů, co? Momentíček. Kde pak se právě nacházíte? Doma, v paletu. Doma, doma, hej, tak za 10 minut se tam se k vám kouknu, jo? Dobře, víte, kde to je. Jo, dobrý, dobrý, tak zatím. Jo, jo, no, ty vole, nastala jsem asi špatný lidi, ty vole. No, kurva. Co s tím jdeme dělat, McDill, co? No do prdele, tak asi já nevím. Já zkusím něco vymyslet, hele. Říkám ti jednu věc. Teď z první, že bys neměl někam jet. Teď z první, kurva. Protože, vole, teď budeš hledaný jak děvka. Já až tak myslíš, že to je špatný? Nevím, vole, ale tak pokud, vole, tě sledujou, tak... A jo. Dokom jsi co napsal, vole? Cože? Dokom jsi co napsal, asi někoho nasrala tvoje recenze, vole, na Ben, než no, s tebe, já nevím. No, nebo spíš to, že jsem řekl, že ten zátah byl na vanilu. Nebo my to jsme tak řekli. Tak myslíš? Jo, tak to je pak smutný, amiko. Jestli to má prstel, vole, nějaký kartel. No, tak já nevím, proč si to musí jako vyříkat tím, že mě namrdají moje auto a pak mě jako, a chcou mě uníst, ty vole. No, já ti to vysvětlím, mami. Je to kartel. Chápeš? Kartel. No, kartel, ty vole, jako... Já jsem Breaking Bad a Narcos, ty vole, tak je tohle snad Mexiko, nebo co, do prdele? Ne, tohle je Amerika, to prostě funguje. Naštěstí jsou i horší státy, než... Ano, Andreas. Kdo ti volal vůbec? Cože? Kdo ti volal? Volal mi ten borec, co má trávu, prej pro mě dělal něco dalšího, tak bych proto zajel. Okej, ne, pojedeš s někým. No jasně. A je někdo dostupný, jeden člověk stačí. Možná se dal karte DDR byl předtím, to jak já jsem si o to říkal víceméně, no. Schůzku? Na jednu schůzku potřebuje, já mám takové. Pane, tě odvezem. Je to spolu, vole. Choď. Kam jdeš? Pod za mnou. Počkat, co? Aha, já myslím, že jdu s Padrem. A jdeš.
Kam to bude? Opa. Nejdřív sem. A pak kousek tam. No, dobra. No. To chápeš na rodině od penice, který vybal kartel a pak se děl, že po něm někdo jde. No to, Čo to je za schodu? Je to s borcem, který dodává trávu. Aha, aha, okej. Po koliko to vykupuješ? Minule mi to dal za 65 za gram. Ale říkal, že když do něj zainvestujem takhle, tak to bude dávat za míň. Když to dáš na 50, tak by to byla pecka. Jo, poprvé mi dal 130 gramů za 50. No tak to je bomba, no. Protože by se dokázal někoho zónať, kdo by velké množstvo odkupoval chudně za 100 na kus. 100 dolarů na gram. Říkaj, kdyby nám ten typek predal například kilo za 50 dolarů gram, tak já bych to věděl selnout 100 dolarů gram. Fakt jo? Jo, jo. Jakože hledáš někoho, kdo to prodá, tak, kdo to takhle koupí, a nebo někoho, nebo že pak někoho máš. Já mám někoho, kdo ode mě dokáže koupit trávu za viac, takže sem, tak to je tu. To je hustý, jo, tady. Tak já mám nějaké kontakty na lidi, čo kupuju za ode mě trávu. Já si nahodím jiný hadry a vyberu si prachy. Alebo si zober, že je to pre mňa menší risk, že ma chytia, ako keby to mám predávať. Nie. Tak mi zmizej prachy zase. Tak. Kam to raz? Jo. Tady, prosím tě. Jo. Ty máš vlastně nějakou přezdívku? Alejandro. Myslíš prosím Alejandro, jo? Asi, okay. Si. Dobře. Tak já jsem si vyřval včera, abyste mi říkali Ken. OK, Ken. Protože McDill je takový, no... Ne, chápem. Bylo by fajn ty dva životy trošičku rozdělit. Já to chápu. Jo. Brio na mě čeká před domem, myslím. Máme s tebou? A to je dobrý, něco zpátky. Že musíme přebarvit neona potom. Mhm. Takže si dvojka z Barbie, víceméně. Dobrej. Pozdravím. Tak co? Co pro mě máte? Co? To jsem já. Nikdy. Jo. Je dobrý. No mám 124, mám to nabalit nebo ne? Tak to je asi na vás, jestli to neovlivní cenu, tak to nemusíte balit. No tak v tom případě to necháme takhle. Okej. Okay. Kolik jsme dávali minule? 65, ne? 65, no. Pořád vás musíme investovat, takhle. Ale do té doby, dokud nebudu mít sehnaný věci víceméně na to, tak jo. Respektive tak. Potřebuji sehnat nějaký větší prostor, že jo, potom to bude samo.
Rozumím. Tak fajn, dobře, tak 65, okej. Okay. Kolik jste říkal gramů, to spočítám? 124. To je 8060. Jo. Tady máte nějakou extra investici ode mě? Jo, moc děkuju. Mně štěstí. Díky moc. Jde se. Jo. Jo, tak jo, naschle, dobrou. Dobrý scam, lol. No tak furt na tom vyděláme, když to odkupuje někdo z toho za gram. Dobrý, můžem jít zpátky. Okej. Chce zabrat list? Jo, měl bych. Vzal to zase za 65. Mhm. Méně brzo... chce jíst? Méně půjde, až bude mít nějaký sklad prej. Tak bychom mali za nás sklad. Sebržky vytapěstuje pre nás, tak jako asi myslím, že... Jo, tak jako už po třetí jsem s ním udělal obchod takhle a zatím nic špatného, takže... Pozri, jo no. Dohodněme se s ním. My budeme, budeme mu financovat sklad, ona bude pěstovat travu. Za každým, když ho predáme, tak nějaké peníze půjdu jemu. Tak to navrhneme padremu, nebo prezidentovi. Já jsem čítal na stránkách, že nějaký typek prenajímá sklady, takže uvidím, můžeme se mu ozvat. Tak já vám na něj dám číslo klidně. Jo, to pojem padremu. Uvidíme. Jako často ti to dodává? No tak... Teďka zrovna po dvou dnech mi dal další várku. Já se asi fakt rozjel, no, když má toho kupce, tak se mu to pěstuje dobře. No, možná to přestal i on sám hulit. Dobrej. Dobrej. Jak mě dostat dávat 65 dolarů za gram, tak asi přestanu hulit. To je až tak levný reálně, jo? Jo, to je fajn, jako bylo by to lepší, protože on by nám to pestoval, kdyby se našel kupců, že by nám to za dobré vykupoval. Nemuseli bychom se prostě jebat s tím, že bychom to museli ručně prodávat, když to je risk. No to jasný, tomu rozumím. Minule jsem to prodával a byl tam i typek, že to prodával těž. Kdyby jsem měl motorku, tak prostě jsem v píči, to typka hned brali. Takže jako, to je no. Krávo. Jako tady na dědině, jo? Ne, to bylo v městě. V městě, aha, tady na dědině to nechcou vykupovat, nějaký... Tu jsou iba určitý a jich tu málo a za druhé, keď už to nezobere, tak jde rovno zajebať s pištolou. Ty vole. No tady ti vidláci jsou agresivní docela. No, sto risky strašné. Když se budeš, tak v jednom balíčku máš 5 gramů. Reálně ten jeden sáček vždycky prodáš těch za 500. Takže máš 100 za gram. Takže jako máš tam profit těch 35 dolarů, no. Jasný. A kdo vám to vykupuje teda? Já mám jeden kontakt. Aha. A jsem s ním bavil, že by reálně byl schopný vykupovat. Vo väčšom množstve. Tak to... Nejnáhodou z vanily? Netuším, co to je typka. Jaký Ricardo. Ricardo, Pičo. To zní španělsky. A co se děje? Kurva, na budouce, keď pičo budem ti hovorit, aby si nastupil, tak pičo nastup, to je jedno. Ježišmarja, ale taky... Ty jsi neposlouchal v tom autě, nebo ty jsi tam nebyl? Jakom autě, kurva? Ty, jak jsem jel tou dodávkou? Já jsem v této dodávky nebyl. Aha. Už jsi na to vymrdal, viď? Hele, tak to je prostě... Nie, pičo, musel jsem ti sledovat tvůj barák, ty dement. Jako jestli tam někdo mě nehledá ještě, jo? Čekaj, že tě tam někdo hledá, tak už je mrtvý. Skurvený život, když je tvůj skurvený život, vole, mysli, vole, bezpečí a ne na žádný okolnosti, kurva. Tak by tak, vole,
nabrh ten nosem kvůli svýmu egu, ale svýmu skurvenýmu egu, že jsem skurvenej hvězda, rozumíš? Když dám tvůj život, tak kurva jde o tvůj život, vole. Tvůj job, vole, se dá ještě fixnout, vole, ale když chcípneš, vole, tak to už nevrátíš moc zpátky, rozumíš? Kurva, dal jsem pičo normálně svůj glok do piči do ruky kvůli těbe. Jo, já si toho moc vážím. No, já tak jsem... pičo... Prostě jsme se nepohodli, prostě já jsem napsal Padremu, ať sledujete tu sekuritku. Asi jste to nějak špatně pochopili a přijeli jste tam rovnou pro mě, ale to prostě... No, protože jsme chtěli pro tebe, ty jsi byl, vole, hlavní, vole, pičo. Když nějaká skurvená sekuritka. Ale já prostě nemůžu, jako, když stojím vedle svojí sekuritky, to když píče. Přijede černá dodávka, říct, hele, hele, tady přijeli pro mě cizinci, mají v té dodávce bonbony, odjedu s nima, seru na vás. To proto, už jenom, když vezmu v potaz... Tak řekne, že je to tvoje osobní ochranka, vole. Osobní, no, píče, řeknu svojí osobní ochrance, že přijedou nějací tejci v černý dodávce. Kurva, jo, to máš agenturu, jsi skurvenej, bohatej hovno, chápeš? Ta dodávka je třeba, vole, neprůstřelná. Obrněná sračka, rozumíš? Počo, prostě povedal, že si například reper, kurva, máš normálně spíčo gangster z hudu, ty kokot za vlastnou ochranku, to je jedno. Celý den mě nahánějí černý pick-upy a pak prostě přijde černá dodávka a můj sekuriták mi má uvěřit, jak tě, že... Jak tě jako nahání? Ano. Jak tě jako mrda... Prostě zaparkoval jsem před Cranberry barem, koukám se do telefonu a najednou prostě naproti černý buffalo narvalo mě zepředu. A pak jedu po Sandy... A najednou černý pick-up a snažil se mě nějakým způsobem prostě vychýlit cesty. Si snaží se mě, já nevím. Amigo. Nějak vybourat, se mi snaží. Možná, vole, stůl prostě nasral, jako nic víc. No možná určitě, no. Z toho kola si nevídeš, man. Buď to oni tě čapnou, zabijou, anebo nevím. No, nebo mě znásilněj, že jo, nebo mě poplácají pérem po ksichtě jako někdo, že jo, to je v pohodě. Dva, vole, to děláme jenom my, ne kartele, rozumíš, amigo? Jo, fakt, trošku jo. Jiný, vole, hovna, vy? Já tady ti amigo řekne, vole, jak fungují kartely. Jo, tam jenom tady... řežou hlavy, no. Čo ne, že řežou hlavu? Oni ti vyřežou píča normálně brucho, vyberou ti stavat ty píča všetky čreva. Ty koko, napchají ti tam tu useknutou hlavu a kurva nechají tě sadět u sochy do píči. Jo, já jsem viděl jedno video, to mi nemusíte popisovat. No tak kurva. Píča normálně žil jsem ty koko celý svůj život, ty čo, mrajem v páriu a koko v obezeně. Všetkých ty vězňách píča normálně, akýkoliv kartel, kurva, tak to tam normálně riadil píča, aj keď bol normálně, iba ty píča nějaký street gangster, ty koko, to je úplně jedno. Či ty nevieš, čo sú to za ľudia, kurva. Ty nevieš, čo sú to kurva za ľudia, pičo. Oni sú také prasaté, že nám dokážu zaplatiť, pičo, 20 tisíc a normálne nám bude zle z toho, čo máme urobiť. Chápeš? Kurva. No ja vím, proto ako si dávam extra majzla, že jo? To ti radím, kurva. Když kartel sleduje, jak ja vlezu do nejaký černý dodávky, tak instantne asi ví, že budú s váma jezdiť černý dodávca a sledoval by mě třeba aj sem. No to ja to chcem, aby ťa sledoval až tu. Chápeš? Keď príde tu, tak môžem kurva mu ukázať, pičo, že normálne môj radar, ty kokot, moje oči, takže mu ukážu kurva palebnú silu, pičo, celého normálne varia, kurva. Chápeš? Takže zůstat v záloze a zakročit, až když oni prostě naběhnou na mě. Neposlouchej, to je to. Náš právník, skurvenej právník, náš skurvenej McDill do McHnu, Canka, to je jedno, rozumíš? Ken, hlavně to... Ken, padre. Skurvenej Ken, jo, je tak, Ken. Rozumíš? Nenám o tvojí, vole, život, ajzlu. Chceš přijít, vole, o partnera obchodního, ne? No to já vím, já si to vážím. Když ti tady, vole, řeknou, vole, ať, vole, se klidně vysereš do džbánu a džbán si nasadíš na hlavu, tak to udělej, protože to s tebou myslí dobře, vole. Jo? No já to taky myslím dobře, protože prostě jsem napsal jasný instrukce a počítal jsem s nima. Počkej, já se tím takto, hej. Počkej, radšej nech budu tu a nech sleduju tuto skurvenou dělňu a ty budeš 100% cajku, jak aby jsme my byli záloha a přišli na poslednou chvíli, když ty budeš mít prostě useknutou hlavu, chápeš? Ale vy nemusíte přijít na poslední chvíli, já jenom říkám, že když budete sledovat mě... Tak to moment, co mě někdo čapne, chápeš, tak na ně můžete nalítnout, ani nebudete vědět. Jich je kurva veľa, chápeš? Oni mi prostě dokážou řadit celé město a ty ani o tom nevíš, můžu podplatit tvoju sekuritku. A čo tak budeš to je v prdeli. No, to je prdeli, ale nás si nepodplatí, pičo. Chápeš?
Tak nás nebudeš srát, kurva, tak mě prostě nic nehrozí a už vůbec ne, aby nás podplatili, kurva. My jsme tu nejlepší možnost. A když je tak hodně, tak co jim brání v tom prostě přepadnout tu vaši černou dodávku a vystřílet nás v tom? Neudělej to, chápeš? Neudělej to. Lebo vedia prostě, že kurva, vyťahnem to akačko, preto sedím furt vzadu a pičo ich rozkropím ešte v momente, čo len budú sa o to snažiť. No tak proč to akáčko prostě nevemeš v moment, co mě někde seberou a nevystřílíš je někde prostě odkaď to oni nebudou čekat? Lebo to vyzerá zle, chápeš? Ty chceš prostě být ten hrdina, ty chceš být ten akční hrdina, co vyběhne z té dodávky a začne dělat prostě ty vole Scarface. Ne. Say hello to my little friend, ratatatatata, to chceš být ty, jo? Ne, já chcem být tej dodávky pěkně vzadu a střílet z tej dodávky v momentě, čo ma budu naháňať a potom zatvoriť tie dvere za sebou, aby ma nerozkropili, chápeš? Aha. To chcem být ja. Ja nebudem tu pobehovať proste po ulici a rolovať tu jak dement, aby som kurva sa normálne uhýbal ich guľkám. Ne, ja budem pekne sedieť v aute a budem strieľať z auta. Dobrý, ale posluchaj to, jo, posluchaj. Z tejto strechy. Tejto, teď sa budeme dohatovať vole o tom, co by kdyby. Vec první, co ty uděláš, že napíšeš svýmu šéfovi do novin, že si dáš home office. Máš pocit, že někdo po tobě jde, no a jim na ferovku řekni, co se děje, vole, budeš lhát šéfovi. Řekneš mu, že teď potřebuješ ulepit secret a to, co se ti stalo, kurva. A věc druhá, že budeš si teď muset dát dvoraz od té novinaře, ať se ti to líbí nebo nevole. To si ze mě děláš prdel někdo, ne, ty vole. To se musí určitě dát vyřešit jinak. Jo, dá se to vyřešit jinak. Jdi si vykopat ven hrob, oni si pro tebe přijedou a rovnou tě tam střelí a hodí. Já se nemůžu s nima popovídat prostě, jako je to business, Vanilla je business, já jsem taky businessman. Tak se s nima někde sejdu a vyříkáme si to, ne? Ty si myslíš, že oni chtějí vole zbavit o businessu, vole? Pěkná lopata. No. Jo. Poslouchej. Ty vole. Teď mě poslouchej, ty idiote, jo? Tohle, vole, ty jsi bodnul do včelího, vole, to je kartovskou, nej, vole, nebo ať je to nacická mafie, vole, ať je to, vole, venezuelská píčo, já nevím, armáda, to je úplně jedno, rozumíš? Ty seš v prdele, vole, takhle to tady funguje. Proč jsem na já, vole, ale? Já to nepotážu, já nejsem. Ještě včera jsem tomu volovi říkal, že já ty rozkazy nerozdávám, že rozdává Alvarez anebo Kravčenko. To je jedno. Vůbec nezajímal do hajzlu. Jich to nezajímá, chápeš? Oni prostě robí si, co chcejí. Chápeš? Oni si robí prostě, co chcejí. Oni prostě iba potřebují domněnku, kurva. Oni potřebují iba čistý, taký maličký bodí, o který se chytí a oni ho budou rozširovat, pičo. Oni robí z malého bodíku, kurva, normálně, pičo, numero ono spot. A budu prostě po tebe jít, až to, kdy neurobíš nějakou větší sračku, a potom tě prostě odprasknu a bude to vyzerať prostě na verejnosti dobré, lebo si robil sračku. Teraz tě možná ještě nezabiju, hej? Možno. No, dost nepravděpodobné, ale dajme tomu, že by tě ještě teraz možná nezabili. Ale pičo, urobíš ještě nějakou jinou sračku. A na verejnosti to už bude vyzerať tak, že si se fakt jebal do něčeho, do čeho si nemal, a pro nich to bude fakt vyzerať kurva dobré, aby tě mohli zabít, pičo, a potom tě zabiju. No tak toto funguje, kurva. Oni dostali prostě cvák, pičo, z governmentu, že ťa môžu proste odprasknúť ťa, pričo, pičo, na tom istom mieste, kde chcejú. A to ví. To si nebude, kurva. Co tu zajebal? A chceš ísť proste po kartele, tak choď proste, pičo, normálne po governmente. Dostaneš dole government, kartel príde o svoju moc. A potom sa už o ten kartel postarajú iné skupinky. Lebo zapamätaj si jednu vec. Ak som sa niečo pičo naučil z tých ulic skurvených, kde som pičo stal sa vátos na každom skurvenom normálne bloku, tak to je jedno, že organizácie nerozjebeš tým, že na nich pošleš policajtov. Vždycky prežijú aspoň jeden, dva, traja pičo, vždycky prežijú aspoň nejaké skupinky, ktoré to nejakým spôsobom oživia. Aj keby pičo urobia iba nejaký skurvený street gang z toho kartelu, pičo, aj to bude veľa. Aj tí sa ti budú chcieť pomstiť. Ak chceš ich kurva fakt rozjebať, tak musíš ich nejak rozjebať tak, aby keď ich oslabíš, bude to iné organizácie. A funguje to jednoducho pičo, jak v nejakom pičo džungli, alebo ja neviem. Oni budú chcieť moc, bude, že sú oslabení a tak sa o nich postarajú. A jak oni už budú vedieť, že proste v tomto meste stratili všetku moc, oni sa proste vytratia sami. A keď nie, tak proste už sa o nich iba
postaráš individuálně s policiou a tak. Pozorně, máte ještě na to novináře. Jestli pak jsem otevřel všechny shardy v raidu. Jak se jmenovala? Banda Wars. Teďka v tenhle víkend by měl být dvojnásobná šance. Jo. Pobáte jste na něj? Já to bych mohl otevřít, Delino, kurva. Co? Wanderwurst. Pamatuješ si na něj? Jo, to je princ, já jsem ho největší fanoušek. Jo, víš proč zmizel? No, protože rozstřílala Vanilla na hovna. A proč rozstřílala Vanilla na hovna? No, protože... něco s reklamou, myslím. Co přesně s reklamou? Co mám... na telefonu. Jít na schůzku s Vanilla, když se nevrátí, tak je mrtvý a zabili ho. Slyšíš to, ty idiote? Ty chceš s nima vyjednávat, vole? Ty ho vyhnali, oni ho vyštvali teď. Štvanec, chápeš? Tvůj skurvený fanoušek. Ty jdeš v jeho stínu, skurvený. Tak kurva, couvni. Rozumíš? Já mám couvnout, ale do hajzlu. Nevím. Hedy, děkuju moc za hosting, děkuju. Já už pomalu taky končím. Ty vole. No já jsem jim volal, že si to vyříkáme. Místo toho dělá blbýho. Jo, to dělají. To dělali i na nás, víš? Pak jsem se musel sejít s někým jiným, vole. Ten už najednou, vole, chytrej byl. Rozumíš? Jo? Jde se s nima sejít? No dá se s nima sejít, vole. Ale to nechceš, kurva, protože... můj problém je jiný, vole, než to, že ty seš novina. Že tě chtějí si třeba, já nevím, třeba zabít. Tak si můžeme dohodnout, jako jak já... Jo, já jsem otevřený dialog, jestli se jim nelíbí. Poslouchej, jediná dohoda, která tam padne, bude ta, jestli ti uříznou hlavu, nebo ti rychle střelí do palice a pak spálí zaživa. No tak ty jsi s nima jednal a dejcháš, ty vado, tak a hlavu máš taky na krku. Jo, já nejsem novinář, víš? To je věc první, věc druhá. Jo, tak to je vlastně problém, já jsem novinář, no jo. Jo. Víš, já nepíšu o nich. Články, nedělám reportáže nebo tady hovna, rozumíš? Tak já jsem nevěděl, že berou novináře jako lidi, kteří prostě jim řeknou a oni přestanou dělat články. Oni nepřestanou dělat články. Mexiku novináře odpalují bombou s celou její redakcí. Ty vole. Jo, máš ty fotky těch lidí, co jsi fotil? Ano, mám. Tak mi je ukáž okamžitě. Jo, dobře. Pošlíme najmu. Jo. Prásky si sednu. Ty vole, jestli se brzo nenapiju, tak brzy vomdlím. A nez jo, posuň. Dáš si pivko, Mildildo. Musíme něco vymyslet o tom. Já jsem Ken, seržant Řezníku. Já vím, že to bolí. Pane. Ale musíš něco vymyslet, rozumíš? Seržant Řezník, pane. Já nevím, vole, já nevím, kurva, co mám, nevím. Prostě víš, aby byl jako v sejmu? Nebudu se s tebou mlátit dneska. Nezabil. Ale ne, já se nechci mlátit, já si jenom prohlížím. Jo, ty si mě prohlížíš a pak mi jedna přiletí, to znám. Dneska ne, už toho mám dost. Aha. OK, dík. Ty vole, jsem přesně potřeboval. OK. Zdravím vás, McDilla. Dobre, dajte mi to dero, čo všetko napísal o nich. Řezníku. To je ten McDill. Támhle ten týpek v té kšiltovce, to je Anecio. Anecio je, čtu si slovo správně, a viceprezident. A teď se tě zeptal na jednu jednoduchou a prostou otázku. Jde mu všechno. No, pokračuje Anecio. Potrebujeme, čo si všetko na nich napísal, v prípade, kde si všade hľadal na nich špinu. A jak ich to veľmi kurva mohlo zaboleť.
No hele, máme to na stránkách. Oh, ty pičo, asi jak balon do prdela, skvělý, vyletím tady, ta strop. Noviny tady možná sleduje, jenom já víš. Tak mu to kurva... Je to fakt pěkná reportáž, možná byste si mohli zkouknout. Hele, já vytáhnu pod pultu brokovnice a střelím tě sám a ulehčím tě, to co ty na to? Jestli to takhle nechceš, tak kurva spolupracuje. Jo, říkám, je to na tom videu a je to vlastně reportáž, kde náš člověk natočil, jak nějakou tu jejich vilu, že je na ní policejní zátah a prostě máme lidi, kteří kolem té vily prostě viděli lidi, kteří pracují ve vanile, tak jsme prostě tam řekli v té reportáži, že naše zdroje říkají, že údajně by se ta vila mohla týkat vanily, to je všechno. Super. Just fuck super. Okay. Prosím, už fakt důležitý ICPM na Discord, určitě nečí se s tím kvůli Matě, určitě. Obrač, řešíš furt kilo, chceš... Buenos. Počkej, potřebujem... já jsem ti aj teraz písal na mail, potřebujem s vanilou. Jo, no tak jsem jeho zvětík. Okej. Okay. Dobre, bude to cca takto. Když ta reportáž už odvysílala, tak dajme tomu, že už tím nic neurobíš. Pojem za nimi. Aha. Vyjednám s nimi ohledom toho, že mám k tebe prístup, že či majú s tebou nějaký kšeft alebo tak. Dúfam, že mi odpovedia normálne, pičo, že či ťa chcú zabiť alebo tak. Normálne to uhrám na to, že pičo, mám s tebou nejaký problém, dajme tomu. Aha. Ak by povedia, že s tebou tiež majú nejaký problém, tak skúsim to potom už normálne ujednať. No tak vidíte to, že si s ním dá jednať. Jo, ale pičo, keď s nimi ty, tak nemáš hlavu, ty kokot. No dobře, rozumím. Čo, normálne je rozdiel, kurva, že keď ja pre nich pracujem do piči, pracoval ste pre nich niekedy? Reálne, povedz, pracoval ste pre nich niekedy? Alebo pre nejaký kartel, pracoval ste niekedy? Ti niekto niekedy nejaký sikario pičov prišiel za tebo, normálne, dal ti do, ty kokot, normálne, do ruky spraje, choď tam, pičo, povedz, zastav ego. Ne, ale viděl jsem v oboje Narcos a ještě Breaking Bad, ty vole, to je hodně dobrý seriál. Skurvenej nerde. Fakt super. Jinak sorry Voldy za to ramování. A... Sledovali grupe sex. Mně to nepřišlo, že bych měl jako to bylo nejet. Říct, sledujte to grupe sex a neviděli porno. Viděli tam nějaký pičuse, který tam stály a hrajou si na německý, kurva, dobrý porno. Ah. No to je taky jméno, ty vole. Tak asi je to prostě trefný, no. Bien. Bien, muy bien, comprendo. Sí, gracias, adres. Jinak Grigory dostal ten ban hedy za to, že Padre. Si hrál pistoli s pistolí před PDčkama. Dobre, tak já za ním půjdem. Jinak, Padre, mám tady další dodávku od mýho kontaktu na trahu. Jo, dej mi to, hoď mi to. Ne, mám další. Máme prej přijet do Relasu. Alejandra napadlo, kam? Že bychom mu zařídili ten sklad, aby nám to mohl dávat levnějc. OK, já mu to zkusím. Au! Kurva, to si vrať mu to McDill, okamžitě mu to vrať. Ne, McDill, no, ne, dobrý, prosím. Skvělý. Tak. Už dobrý. Poslouchej. Ten kontakt z Vanille mi teď napsal, že co to tak je v Relasu s Amigos. A že můžeme tam jít do kanclu. Mhm. Přistupují, vole, kurva, na normální místa, chtí klub. A... Informátor, ale z červená čupakabra, jo, no. Jak se tam byli všichni a ty vysílačce, co si mysleli, že se kuritka, a přitom se tam byli sami. Takže si to neumím pamatovat. Pecka. To je, když jdeme do toho Relasu.
Čekaj, jak bych si měl za to zaplatit? ...24 gramů, 8100. Předtím jsem mu dával... Předtím jsem to kupoval za kolik? Prdele. Jo, slyšíme se. Jo, mám něco hodně asi důležitýho na probrání, já nevím, jestli je dobrý to vláčet do nějakého takového klubu. Nechcete třeba k nám do hospody přijet? Že si někomu můžeme asi mluvit. Jo. Řezníku, prosím. Okej. Okay. Já pošlu GPS. Bo víte, kde to je, co? Já jestli víte, kde to je, tak to. A já pošlu chlapa, kde bylo. No, co je? Já? Můžeme se prosím už promluvit. Já taky zatím. Co jestli můžem? Promluvit se. Okej, okay. Magdale, ty se teď převlíkneš do svýho Magdaliny. A týpek přijede s vanilisem, tak kurva, bude normální a trochu kolec, tak chovejte. Ok, máte místa, kde jsem ho převlíst? Jo, ukáž mu to dole. Ty vole, konečně se podívám do klubíku, nice. No tak povídej. Dobře oči. No. Čiže? Jdi dolu. A jo, takhle. Já to poznám podle zvuku. To bylo bíbu, bíba, bu. Jo. To je určitě pamatuju, co, vypadal, 12676, dobře. Jo. Ty vole. Tady jste doslova perou prachy, haha. Jo, kež by byly naše. Aha. Co poboček. A ty se musí házet pobočkám ostatním, jo, kež by to byly jenom naše. No, něco zajímavého. Ale reprezentujícího. Mm-hmm. Já nevím, jestli tady má tu šat. Počkej, já mám něče dát jemu? Ne, on má nějaký hadry. Aspoň nějaký nůž na sebeobranu, protože... Baterku mám. Já mám piče zobrat. Asi nechám to čemu. Máš dvě. Kurva, ty nemáš ani kérku? Kurva. Nebo můžu jít nahoře bez, ty vole. Ne, to ne. Ach, ty to sako. Už je po útoku. Počka, piče, nemáš sako? Takhle mi zkuste uříznou hlavu teďka. Já nemám sako. Pičo. Nechal jsem ho doma. A nemáš žádné jiné oblečené? Ne, ale tak stačí, když mi dáte košily, ne? Počkej. Já nechci ztratit svůj vršek. Čau, pojď si to, jak budeš vydrať. Ups. To není ono. Kde mám ten... Tohle oblečení, je to ono? Aha. Ty vole. Dobré oči. No, zatvor jich, pičo. Tu, klas. Super, výborné. Počkej, co dělej. Za mnou. Pozor schody, možná tvoje oči. Už můžu otevřít, jo. A po cestě tam jsem neměl zavřený, je to problém? To je jedno. Sadím si tu. Okay. Třeba počúvaj. Nebudeš hovoriť ani kokot. Ani kokot. Ani jedna blbá poznámka. Lebo v momente, čo povieš jednu blbú poznámku, okamžite ťa im normálne dávam, ešte si zoberiem normálne 20 000 za tvoju hlavu. Že som im predal informácie. Je ti to jasné? OK, dobře, rozumím. Ja nie som pičo padrino, ani nič tvoj žiadny kamarát, ani nič podobné, jo? Takže kurva pri mojej spoločnosti, nebudeš mi práve ani kokot, aj keby že z teba urobím najväčšieho čuráka v celom meste. Okej. Áno.
Ani jedno slovo. Nemám tu fotku. Když už teda jsme u toho, kdo vás je, cítíš mě, já jsem John McDeoken. Já ti pošlu, ale jedna je rozmazaná, druhá je moc. Jo, Anecio, ale byl jaká pro. Já jsem viceprezident tohto klubu. Viceprezident, já jsem si říkal, že jsi nějak vysoko. Jo, pičo, jsem tu kurva teraz najvyššie v momentálnej chvíli, takže pičo, a tu budeš kurva počúvať, jasný? No jasne, poslouchám, šefe. Super, dobrý, tak trč píču hlavne. Dobrá, a vy? Postarajte sa o to, aby tu pičo, kokot ste tu stali jak najväčšie gorily na svete. A ty, Derek, hlavne pičo, ty normálne sa aj na nich usmej. Oliver, jo, ľudia sa na nich aj usmej, pičo, a úplne aj zasmej sa, pičo, že haha, či ak sa to ty smeješ. Jo, presne. Oliver. Super, výborne, normálne úžas. Alejandro? Ty. Ty sa tu posadíš na roh. A budeš tam stáť a budeš si kľudne texting. Jojo. No, tu kľudne na tom druhom rohu, pičo. Takže ako takhle, jo, nejak. Jo. Dobrý mám klubuk, ne? Myslím, že je kripel. Jo, dík. No, za čo? Na schvál. To je jasné, že na schvál, pičo, mi to je jasné. Čakaj, niekto vonku? Ben. Uskočím z Nemecko, takže počkajte s nimi. Česníku, budem to nějak řešit, tohle? Jo, jasně, jo. A vy víte, kdo to byl? Jo, dobře. To je hrozný, to je čekací stream tohle. To je fakt super napínavý RP, děkuju. Tak to Pabla dělalo tak zajímavý, jak to dělalo, že jo? Protože mu každý den hrozil, že ho někdo zabije. Já si to dnes užívám, já taky, Voldy, já taky, jenom... My se trochu cítím blbě z těch nárazů, no. Teraz budeš normálně mít svůj historical day a budeš kurva konečně reprezentovat tento klub, ináč jako šťaním v Mirror Parku. Takže, co ty urobíš? Budeš tam za tým barom a donesieš nám tu akýkoliv tvrdý alkohol, aký máme a ponúkneš ho. V případě se opýtaš, či nechcu něco jiné, jako je pivo, alebo tak. No, teď někdo přijde a já mu to tak nabídnu, ano? Ano, budeš tu jako barman, kurva, nebudeš rozprat jak půzna, ale daj trošku života do toho umírání, pojď. Jo, dovezu vám pití. Ne, pičo, kurva, přijdeš a iba, že zdraví, chcel by som vám ponuknout, alebo ne, pičo, zdraví, můžu vám ponuknout nějaké pitě. Zkus pít. Zdravím, můžem vám Dobré, na to, prostě to povedz to po svojom, kurva, prostě. Dobré, chápeš, jo, prostě to normálně přijdeš, normálně, kurva. To je jako kdybych byl třeba ve Vanille, nebo v nějakým jiném baru. Jo, tak přijdu, jo.
na biznis to nabídnu. Jo, vypadně i zábar. Ano. Je strašně škoda, že tady tíhle ožívají až někdy vole po 11. Chudák Oliver, jo, no. Ale je to dobrý, aspoň každý má jako svůj unikátní charakter. Prostě tady tenhle má psychózy z války. Tady tohle je viceprezident, drsnej, jak kří... to... Jako fakt mě drsnej, padre, legin, že jo. Pak je tam Barbie, který má ty vole nějakou sexuální poruchu asi. Je hodně zajímavý charaktery. Já pak samozřejmě Alejandro. Zdraví, mohu nabídnout něco k pití? Jo, jak to takhle? To zní fajn. Jo, dobře. A mě to nevadí, vždycky nejlepší streamy jsou vždy po 10. Mhm. A tu se tady potkali Olivera. Ten co RB Olivera taky streamuje, hej, a je to teda ten strom nebo ne? Větší světej McDill, on už není světej, on už... On potom rande přestal fetovat. Nebo ne fetovat, ty vole, nefetuje, on bral prášky na bolest, no. Jak? Ještě jedna věc. Krexi se volá, ty on. No. Když ti budu dávat otázky. Aha. Tak neodpovědej, až keď kývnu v něm hlavu. Jo. Rozumím, šéfe. Když tak, no, asi nemusíte být tady všichni nadspaný, to je trochu... Všichni... Alejandro, Drek. Já si zkusím tamhle k baru, potřebuji fakt. Když tak, dá si něco, Srajem, dá si něco. Se v podstatě. Pivo v visku. Pohodička. Já si sednu sem, jo, já se tady musím fakt zapálit, nebo umřu. To je kartelák. Doufám, že nevadí, kdy postojím. Já taky postojím. OK. Že tam tu... Chcel jsem se já osobně s vámi stretnout. Z... Istých důležitějších důvodů. O pravci toho, že vás celé respektujem a vážím si toho, ako ste s nami byl zatiaľ kooperatívne a podobne. By som mal na vás takú osobnejšiu otázku a jestli chápem, ak nebudete chcieť odpovedať, ale myslím, že je to vzájme nás oboch, aby ste aspoň mi podali nejaké informácie ohľadom veci, čo sa spýtam. Jedná sa o nejakým spôsobom o prenasledovanie známeho novinára Johna McDilla. Preto sa rovno na rovinu opýtam, že či máte v tom nejaké prsty, v prípade, či máte nejaký, či ste nejak zaujatí voči pánovi McDillovi vzhľadom k poslednej reportáži ohľadom Vanille a tak. Poslúchej, Olivere, co tady stojíš? Chtěl jsem tady... Mazej do kumbálu. Mazuj do kumbálu. Ne, si prdel. Že jsem si všiml, ale nějak jsem to neřešil. Kurva. Za mě je toto super, protože se kvůli té postavě děma, že jsem možná si jakým stranou na jakou stranu to chceš hrát, jo, děkuji moc. Reportáž, že jsem si jakože všimnul, ale nějak jsem to neřešil. Takže se tady McDell něco k tomu sám řekl, takže jo, když má takový z toho pocit. Jo, to jsem ho jde nesl, ale McDell zpravím. McDell. Jo, dobrý den, pane, dobrý den, já se teda taky postavím, těší mě John McDill, novinář, Weasel News. Volá, volá, počkat, tipnu cigárku. Jo, Heliodoro Flavio Rico. Jo, těším, vy jste teda od Vanille, jestli to chápu dobře. Je tak. No tak pojal jsem trošičku podezření, trošičku dojmu, že máte nějaký problém s poslední reportáží. Je to pravda nebo ne? Jako problém tam je, ale nějak jako, že
těch sviňáren na Vanilu jakože bylo už jakože více a byly víc jakoby závažnější jakože reportáže, takže... Jo, jenom v té reportáži, ono, my pak chceme udat na pravou měru, vzhledem k tomu, že pan McDill je u nás vítaný přítel, že ta reportáž nebyla jako iniciovaná z jeho strany a byla skôr od strany pana Alvareza. Lebo nechceme rozprudit žádnou zlou krvou mezi vámi a panem McDillem, keďže pan McDill je iba prostě těžko pracující člověk a čisto robí iba nějakým způsobem rozkazy svého šéfa a podobně. Takže chceme to iba, abyste mali o tom nějaké určité informace a proč se tak stalo. V případě, ak se vás ta reportáž nějak priamo dotkla, v případě byste chceli nějakou kompenziu za to, tak bychom se dokázali dohodnout na nějaké, jak to povedať, pičo. Normálně na nějaké kompenzi asi, nevím. Počkej, tak to není ta lepší? Kurva, včera jsem ti sehnal motor. Jako já tu reportáž nějak neřeším. Takže... Poslali toho pravýho, anebo kecá, no. Chápu pana McDilla, že to musí jakože, že to je jeho povolání, že jo. Zatím asi může spokojit s obouma. Že má nějaké rozkazy. Že to nevydává jakože on. A... Pohodička jakože. Aha, takže asi nevíte nic o tom, že by se mě snažil dneska někdo nahánět, removat mě vozidlama a tak podobně. O jaké vozidla se jednalo? Myslím, že nějaký černý pick-up a černý Buffalo. Černý pick-up jakože Caracara nebo Bizon. Počkat. Jak se to píše Caracara? Já nevím. Cara, myslím. Cara, jo, vypadá ta Caracara podle toho, co jsem si vygooglil, no. Ale taková sešla trochu. Možná byste si to měli umýt. My jo. A tak to byl ten práh určitě, to se dá pochopit. Nebo ti majitelé by si to měli umít samozřejmě, pardon. Jakože... Buffalo máme, ale Caracaru nemáme právě. Jako, ak byste mali nějaké bližší informace, alebo v případě něčeho hledom kurva, toho, on to byl Bizon. Tak asi bychom se dokázali dohodnout na to, že bychom vám zaplatili za ty informace. OK. Nebo si chápete, že aj mě osobně štve a trošku irituje to, že tu na náš drahý přítel, který je prostě iba těžko pracující člověk, je prostě prenasledovaný. A ochraňovat ho na každém bloku, no chápete, že to zažere trošku víc času. Takže točko. Ak už McDonald nemá nič ďalej, tak to vlastně asi je iba všetko. No kdyby cokoliv, tak pamatujte, že se vždycky můžeme pobavit, jo? A můžu poprosit kontakt, nebo? Jo, klidně, tady máte vizitku. OK. Nabízí mají právní služby, takže kdybyste potřebovali právníka, tak jsem tam pro vás. Jo, dobře. Tak je to všechno, nebo? Si, už to bude všechno. Grácia za váš čas a asi do budoucna. Dobře. Tak těšilo mi, pane McDille. Jo, taky mě těšilo. Mějte se a šťastnou cestu domů. Jo, zatím. Zatím.
zatím. Nekomentuju to. Co nekomentuješ? No, ty vůbec se nevyjadřuj. Okej, no. Otrja si jako poriadný vato. No. No. Kur. Prišiel som o žalúdok trocha. Čo si budeme? Takže. Dúfame, že sa im dá veriť. Práve k tomu, že budú vedieť, že už sme si všimli, aj keby to boli oni, aj keby to neboli oni, tak už aspoň vedia, že sme si všimli nejakých prenasledovaní. Takže už iba skrz to, že aj som im povedal, že ťa ochraňujeme tak, tak by nemali zaútočiť alebo niečo podobné. Aj keby, no tak. Ja ale nechápu, proč ty vole, proste jako... Proč se bojím mluvit na rovinu, a i když jsme tady takhle úplně jako v temnotě mimo město. Představ si to jako tvoje vysoké ego, jo? Prostě tvoje vysoké ego je tak kurva nízko oproti ním, píčo, že normálně, víš jak v starom Grécku kokot mali všetci také ty malé kokoty? Hraješ. Normálně ty malé kokoty jsou oproti tvojmu egu voči jich egu nič, doslova nič. Fakt, oni majú ego pičo niekde až kurva ku stropu. Jasne, kdyby vyhráli Miss Universe, jo? No dajme tomu pičo, a oni skrz to, že majú také vysoké ego, tak si pičo myslia, že môžu si robiť čo chcú. A je to je pravda. A preto ich proste nezaujíma sa stretávať s nejakou močkou ako si ty. Oni proste to vyriešia jednoducho pičo, normálne tri čierne autá, všetci v maskách. Takže vysoký pičo. Ego, jo? Proč sa vlastne bojí, ty vole? Chápeš? Ty sa im proste nevyrovnáš, jednoducho. Ani ja sa im nevyrovnám, nikto sa im nevyrovnáme, kuru. My máme proste iba rajony. Oni majú celý ostrov, chápeš? Nechal som to, čo to zaučený, kurva. No jasne, rozumiem. Tak uvidíme. Takže to znamená, že... To, že můžu risknout jít do města, zase, musím se tady schovávat. Nemusíš podobně, ale... Mohl bych se převlíct možná bych měl změnit vizáž. Já ti povím tak, podle mě to oni fakt nebyli a byl to prostě nějaká jedna skupinka. No ale kdo, jako mě nezajímá, mě nepřipadá, že bych někoho jinýho nasral jako koho. Možná... To je jedno, jako, ale očekávám, že nějak to unesli. Nemyslím si, že niekto ťa chce zabiť, to si osobne nemyslím, ale osobne z mojej strany, jak to teraz vidím, tak mi vychádza to, že ťa proste chce uniesť a získať z tebe nejaké informácie, prípade ti pohroziť, aby si niečo nerobil, niečo, čo sa im nepačilo. Možno to je nakoniec budovanie a možno ťa proste zabijú a budeš píči, ale ak by ťa už zabili, tak by vedeli, že proste by si proti sebe poštovali nás a to není dobré mať proti sebe, proste motorkársky gang, fakt není. Lebo čo si budeme, pičo, nech ťa nepoznávať tak, pičo, išiel by som ťa pomstiť, chápeš, takže... Jedného by som odpraskol, pičo, a viem koho odpraskol, lebo viem asi cca, kto tam je vyšší. Fakt, jo? To už proste na to máš oči. Jo, to on, nebo co? O, už je to on. Teda jako přišlo mi, že si přišel jenom jako vyslechnout něco a pak zase odjel. Jo, je to pravda. Dostal nějaké informace, ty informace predá ďalej a možno se už aj dojde k tvojmu únosu alebo k zastavení sledování, čo ty víš, uvidíš sám. Ty vole. Ale očekajte únos, no. Ten únos by som fakt očekával. Trefil jsem ještě jednu, co tady? Spátě bych se až tak nebal, ale toho unosu, jo. Dobrý chlap, já jsem unavený dneska k děvka, jo? Asi dole. Jo, já taky, ty vole, jsem se jeden na útěku do prdele. Jo. Zítra ti zavolám.
OK. Tak já to možná zvednu, jestli furt budu naživu, ty vado. Jo, je možný, že teď odsaď teď tě budou sledovat. Kurva. Tak možná, že bych si zůstal tady teda? Teď já? Na tobě. A mám si tu kde uslat? Jo. Máte tabačnou stole. Jakože mám vymaxovaný skill ve spaní na gauči, takže... Pojď. Počkat, co? Co? Do klubíku? Hovno. Ty vole. Sam. Nej, to postalo, vole, lepší než nic. Ty vado. A chlapi do Disney budou, tak... I to také. Tak to je krása, tak to je krása, se dobře vyspím a ještě mi někdo u toho vyšetří dělohu. To je dotovací sal. Mám, že jsem Derek, pičo. Jo, aha. Dobrý, dobrou. Dobrou noc. Ty vole. Kam jsem to kurva dotáhl? Já jsem se prostě držet jen toho právníka, tyjo. Na co tady mají rukavice a gel? Ty vole, snad mě budou dělat klisty, když budu spát. Kurva, asi neusnu, co? Se probudím s nějakým tetováním na prdeli, to bych asi... Líbilo by se mi, kdybych měl tetování? Ona sama žádný nemá, ty vole. A kurva. Aha. Já nevím, proč na něm furt přemýšlím do piče. Si se mnou úplně utírá prdel. A tři dny se mi neozvala, ty vole, tak... Zítra... Ještě počkám. Pak zbalím tu doktorku. Jo. Mám pořád tu náplast s krabíkem. Ty vole, mám? Je. A on je šikovná, no. Ale Henky mu dala na koleno slona. Mu dala slona, protože se jí líbil Henky, anebo mě ho nedala na koleno, protože jsem se jí líbil já, to je... Proč by mě říkala, že slon, že s ničím není náplast na koleno a pak to dala Henkovi, proč? Jsem debil, vole. Kurva, mě jde o život, honí mě posraný kartel, jak kdybych byl v nějakým seriálu. Přeším tady na JTSkejma. Schop se, Johne. Je čas jít spát, musím nabrat energii. Tak. Zavřu oči. A bude to. Já. Jedna ovečka, druhá ovečka, třetí ovečka, čtvrtá ovečka, pátá ovečka, šestá ovečka,
Ty vole, zamčel jsem barák. Když jsem ho nezamčel. Když mi ten kartel to prošacuje, ty vole, co tam mám? Tam mám svou kolu. Ty vole, co když mi to vyrabujou a seberu mi můj oxykodon? Já už stejně ho neberu. Kde jsem to skončil? Čtvrtá ovečka. Pátá ovečka. Šestá ovečka. Sedmá ovečka. Osmá ovečka.